mám takový dojem, že stát si uvědomil po 12 letech, že předání krajských silnic, který nám předal na 2002, takže nám je předal ve špatném stavu, teď se to uvědomuje a ví o tom dobře, že kraj nemá prostředky na to, aby ty silnice upravil. Takže teďka v poslední době je taková změna v jejich uvažování a v letošním roce je příslib, že rozdělí 10 miliard. Máme nabídku těch 600 milionů, připravené projekty. Do února bychom měli dát seznam všech akcí, které chceme dělat, když chceme provádět v letošním roce. Mělo by to být ukončeno v příštím létě, v roce 2015 by to mělo být ukončeno. Takže připravené projekty zhruba se jedná asi do 115 akcí. Samozřejmě máme připravené ve větším množství než těch 600 milionů, abychom byli připraveni po případě, kdyby ta ruka státu byla otevřenější. Druhá věc, co se týče liniových staveb, máme ještě liniové stavby 2010, 4 stavby, to je Chrastava druhá etapa, Frýdan druhá etapa, Vítkov a Bílý potok, oprava zdi a dvou mostů v celkové částce zhruba 550 milionů. Z toho 15% bychom platili jako kraj, zbytek dotace. Pro kraj pro Liberecké kraje to činí asi 80 milionů spoluúčast. Tak to je k těm stavbám. Jisté jsou ty povodňové peníze, protože to rozdělení z OPD je zatím nadějné, ale zatím nepadlo v tomto směru definitivní rozhodnutí, ale my jsme vzhledem tomu, že pan radní mluvil o tom termínu předpokládaného dokončení červen 2015, tak my teď prostě připravujeme projekty a věříme, že ty dosavadní jednání nakonec dosměřují až do toho stádia, že z operačního programu doprava skutečně 10 miliard korun bude nasměřováno na opravu a rekonstrukce krajských silnic na celém území republiky. Ale pokud se tak nestane, tak ty projekty budou samozřejmě využity v novém plánovacím období evropských fondů, takže nebude to projektování do šuplíku, pouze by se jak se ta realizace posunula do toho období 2014-2020.